Městská policie Praha. Dobrý den, tady jsme na zastávce. Staré náměstí. Staré náměstí. A no. Jsou tady dva chlapy, kteří nás tady odpěli. Zastávka autobusu. Ano, u autobusu. Staré náměstí. Staré náměstí. Haló, jedou na místo, jo. Čekejte na místo, jo. Zatím na skle. Myslím tě, potřebuji, abyste jeli hned. Ulice Ztracená. Zastávka bus Staré náměstí. Byl tam napadenej nějaký muž, byl tam nějaký konflikt. Já rozumíme, bereme si modrou. Tak prosím tě, tady na místě byli dva kluci, kteří stáli na zastávce, přišel k ním jeden z mužů, co kolega dával do pátrání, začal do nich strkat, ptal se jich, jestli jsou přátelé, jestli spolu něco mají, začali utíkat a je začali pronásledovat. Ten druhý po nich hodil skleněnou láhev, máme tady nafocenou rozbité střepy. Jestli se můžeš prostě zavolat policii České republiky, pánové jsou podezření ze spáchání trestného činu. Mějte si ty dopady, mějte si věci z kapes, jo? No, já se pokusím na sem, pak jdu, pánové, nech se vyhnit problém, kde vám je to. Opravdu. Zůstaňte tady. Já bych fakt. Zůstaňte tady. A vyřešíme to, ano? Bylo to jen prostě ten inspekční aplauz. Nebylo to nic hrozného. Který pán už je na něm kázal? Tady ten. Ano, ten jsem obvázal. Tak pánové, poslouchejte mě. Vzhledem k tomu, že jste podezřelí ze spáchání trestného činu, tak tuto chvíli jste omezeni na osobní svobodě. Ano, to znamená, že budete poslouchat našich pokynů. Samozřejmě. Budete spolupracovat.